Další video ala Pomož si sám, tentokrát termostatická hlavice od značky Livarno, od skupiny Lidl. Zhruba po půl roce přestala fungovat a tím způsobem, že začalo být hodně obtížné regulovat teplotu. Téta na baterii vpravo. Nebylo možné prakticky dát nižší teplotu. Zesilovat ano, zeslabovat ne. To dělá tady tato část. Toto je ten termostatický ventil, s tím problém nebyl. Reklamace přes Lidl e-shop proběhla v pohodě, až na to, že teda kontaktovali EISL Service, který je nějaká německá skupina, která to řeší. Ti zaslali novou kartuši bezplatně a já jsem teda tu starou kartuši rozebral. Tady je jenom obyčejná závlačka a dá se tady vlastně, tam je takový šnek pročistit, sundat těsnění, vyvařil jsem to v octu a pohoda, promazal nějakou odolnou vazlinu proti vodě a snad příště, až se to stane, tak můžeme opět znovu vyměnit za tuto a tam tu zrepasovat. Jak se to sundává? Vpravo je krytka, která se dá jenom odklopit, dostanete se ke šroubku, který sundáte. Ta kartuše má normální pravotočivý závit, takže normálně vyšroubujete směrem proti směru hodinových ručiček a ta termostatická část tam je volně proti pružině, takže bez problému lze vyndat po tom, co vyšroubujete tu část. A je to. No a nazpátek je to stejný. Žádný problém tam není.